Retenční nádrž za 580 milionů korun staví město Brno. Je umístěna v Komárově na soutoku Svratky a Svítavského náhonu. Po dokončení bude regulovat průtok v kmenové kanalizační stoce, která odvádí odpadní vody ze čtvrtiny Brna. Nádrž bude mít kapacitu 8600 krychlových metrů. Dokončena má být v srpnu 2013. Bez ní by nebylo možné mimo jiné realizovat další stavby ve vznikajícím jižním centru. Ještě před zahájením stavby odborníci ze stavební fakulty Vysokého učení technického v Brně vytvořili fyzikální model nádrže, aby si ověřili její budoucí funkce. Tento objekt v rámci jednotné stokové sítě města Brna zcela nepochybně napomůže zlepšit odtokové poměry. Retenci má dopad na zlepšení životního prostředí právě při těch dešťových epizodách. A víme, že jich je tady hodně a vyskytují se často, způsobují různé lokální záplavy. No a to by právě mělo pomoct při té regulaci těch odtokových poměrů a na pomoc životu v městě Brně jako takové. Jak bude fungovat, přibližuje veřejnosti až do konce července 2012 výstava v Urban Centru na Staré radnici v Mečové ulici.